Dámy a pánové, naším dalším hostem je Alžběta Malá. Tady se ozvalo je při představení toho jména, takže všichni, nebo aspoň ten jeden, kdo udělal to je, ví, že Alžběta Malá je herečka, kterou můžete znát. To je jedno, můžete po bývalým panu učiteli skorem. Já bych vám nalil, bych ti nalil tvojí vlastní. To není bývalý pan učitel, my jsme se minuli. Není to tvoje, to je jedno. To jsi říkal? Jo, to jsem já jsem nervózní, tak jsem nestihla jsem to zaznamenat. Promiň. Jsi nervózní? Jo, strašně. Proč? To je moje první talk show. Však si myslíš, že to je beseda, budeš v pohodě. Beseda? Beseda. Ještě horší. To je horší? No. Proč? Už se o tom nebavme. Pojďme na to. Jo. Alžběta Malá herečka, kterou můžete znát z Oscarového filmu, tam nějak tak jako na západní frontě klid rovnou. 4 Oscary. Já jsem se tam prošla po poli. No ale po Oscarovém poli. To je pravda. Už bylo nějak to, že to se tam to je pravda. Připravovali. To je pravda a to bylo super spíš zažít jako takovejhle set. No. Jako natáčení. Natáčení, ano. Mně to je jedno, ale pan Hanuš jako háklivý na ty anglické výrazy. Set, jo, se tomu říká. Ano. Na Oscarovej filme. Já točím ty. V Ostravě, no. V Ostravě je to normální jako natáčení. Ostrava je fajn. Ostrava je fajn. Ostraváci jsou fajn. Ano. Ještě nějaké město chcete pochválit? Ještě někde budete točit? No ne, tak ale já jsem slyšel, že to mělo i různé výhody doma, protože ty si natáčela, já nevím, jak to mám říct, aby to pan Hanuš vzal, ten self-tape, takový to... Ano, self-tape jsem natáčela. To je... Ne, self-tape nemůžeme říct. Self-tape... Ano. Ano, natáčela jsem takový video v rámci castingu. Video vlastně, ano, to je video. Taková vizitka. Videovizitku? Taková prezentace, no. Přemýšlím, jak se to jmenovalo za nás a ono se to za nás nemenovalo, ono to nebylo. A teď to neděláte? Teď už to nedělám, protože buď mě znají, anebo mě nezajímají. No tak to, Alžběta, to... Tak to Alžběta to dělala, tam je scéna, ano. Že kdy máš prát, ždímat. Ano, já jsem ždímala, doma jsem s bývalým přítelem, jsem doma vlastně si vzala kýbl, hadr a ždímala jsem hadr, protože to byla scéna, kde vlastně ta dívka jako pere u potoka a dívá se na ty vojáky a nakonec to nějak nešlo, protože lokace se změnila, takže jsem nakonec procházela přes pole a nevím, jak je to možný, ale nějakým došlo, že jako nemluvím francouzsky, protože jsem měla hrát francouzsku, tak mi řekli, že teda budu jako někde vzadu se jako procházet, protože nemluvím francouzsky. Takže to pečlivě zkoušené praní, to přišlo úplně vníveč. Úplně vníveč. Ale vytřela jsem podlahu doma. No, po dotočení té videoprezentace. Té videoprezentace. Tak si vytřela, no tak to je hezký. No ale pak těch rolí bylo víc, v Marii Terezi si pak vidění, v Bratrech, no a pak samozřejmě teďko v jednom seriálu. Máme z něj tady fotografii, takovou, myslím, že hodně emotivní scénu, teď to šlo nedávno. Ano. Hezká scéna, teda hezká, jako taková... Moc hezká scéna. Emotivní. Velmi emotivní. Máme na ní velký ohlasy. Jakože lidi jsou z toho byli velmi dojatý, no. To chápu, tam asi a... to měli vysvětlit, o co tam trošku jde. Ano, ano. To náhodou, pokud se všichni, jak správně děláte, díváte výhradně na Primu, tak to nemůžete znát, ale... Nejmenovaný seriál. Ano. Nejmenovaný seriál a tohle je ze čtvrtého... Dobrý, já když si zapomenu názvy, tak vždycky můžu říkat, to je na jiný televizi a to já nevím, jak se jmenuje. To se jmenuje Smysl pro tumor. A je to. On může, on nenačí v televizích. Je pravda. No. Tak děkujeme za reklamu. Děkujeme za reklamu. Dívejte se na není to. Reklama, to je prostě život. Já to neuznávám, tohleto. No já taky ne. Já taky ne.
Jsme stateční a neuznáváme to. Ano, ano, ano. A radši to nepouštějte. A tohle je, ano, tohle je čtvrtý díl, kdy vlastně tady Filip, hlavní hrdina celého seriálu, tak on vlastně zjistí, že má tumor, má rakovinu a seznámí se tady s Hanou. Zprvu jako ten jejich vztah je takovej, úplně se nemusej a pak se do sebe jako zamilujou a on má takovej těžkej den, kdy mu prostě vypadá, jako začnou mu vypadávat vlasy a skončí spolu na benzínce a Hanka tam najde holicí strojek a oholí mu hlavu. To chápu, že je velmi, velmi emotivní. Velmi a hlavně celá ta scéna vlastně byla jako v tichu a točili jsme ji v noci, že to mělo nějakou svou intimitu a bylo to strašně hezký, no. To chápu. To muselo být asi velmi náročný, tohletu scénu natáčet. Ale zase na druhou stranu, pokud jim ten seriál ti přinesl i pozitivní věci, ty jsi se prý odnaučila strachu z výšek. No, co ti neodnaučila. Ale skočila jsi. Bylo to ještě horší. Je to horší? Já jsem skákala z útesu. Byla jsem donucena skákat z útesu, který měl jako pocitově prostě 500 metrů. A Filip prostě skákal jako furt, ten skákal 2 hodiny v kuse, salta pozadu a tak. A já jsem tam prostě jako seděla v autě třeba hodinu a byla jsem úplně jako roztřesená a vůbec se mi do toho nechtělo. Pak teda půl hodinu jako se čekalo, než skočím. Několikrát skočil Filip beze mě, když v naději, že jako skočím s ním. A pak jsem skočila dvakrát a skočila jsem s roztaženýma nohama, takže to bylo takový nepříjemný. A dvakrát. No jo, já to slyšel. Takže jsem dopadla, říkám, já jsem skočila na pi. Cože? Na piču. Tak teď už jsme řekli tohle, tak se to taky vystřihne, no to už. Tak teď bych ten pokřik mohl říct. No dejte si ho, no. Ne, ono to totiž není ještě furt celý. To jsem nestihla, ten pokřik. To nikdo jsme ho tady nestihl. Ne, ale jako ani debatu o něm. Musím říct, že dcera, ty je horko. No. Nic domávám. A dcera je moje vlastně bývalá spolužečka. Aha. Z Damu. No ano, když jsme ale u té Damu, ty jsi tam hlásila kolikrát? Dvakrát. A vydržela jsi tam jak dlouho? Rok. Se tady tak rozsvítilo na to. Na to tvoje rok. Přiznání. A není to škoda, když se člověk dvakrát hlásí? To není. To není, když se tam člověk necítí dobře. Mě tam nebylo dobře. Proč ne? Nevyhovovalo mi to. Teď se zase zhaslo. No, nevyhovovalo mi především to tempo a ten přístup, no. Ale my jsme se minuli jako s Mirkem, takže kdybych tam třeba zůstala, tak třeba by se to změnilo, že? Ne, on má vražedný tempo, ale, když učí. Fakt? No tak to bychom si nesedli. Ale to a mám fakt jako ostrý tempo. Jo. To já ne. A vyžaduju, aby mě ty studenti stíhali. Když jsem vstal v 5 ráno a půjdu spát v 11, tak když nebudu kvůli ním obědvat a večeřet, tak žádám, aby od těch 3 do těch 6 byli fakt jako v kondici. Když to dokážu já, tak vy taky. To je strašný. Strašný. Už chápu, ale ti, co vydrželi, mě mají rádi. A takových tam bylo víc? My jsme se dohodli, že toto nebudeme rozmazávat. Dobře. Že? Každopádně si on prostě ano, byl covid, prostě mi to abyste nevyhovoval. To věděli. A když byl covid, tak to vyučování probíhalo velmi zmateně. Nebylo to regulérní, co Bětka zažila. A je to běžný, že někdo se dá na školu, která mu ne ten obor, ale ten způsob výuky třeba, nebo metodika, nevyhovuje, tak se vydá vlastní cestou. Podívejte se, kde dneska je. Jo? Tady. Jo. První svý talk show až bez sedě. Přesně, jde to i bez toho. Jde to i bez toho, je to tak? Chci říct, že do tohohle křesla se můžete dostat i bez Damu. No samozřejmě. No má první ročník. Jo? Má první ročník. No, mám první ročník, ale mám první ročník online, že jo. Jako přesně, jako je to tak, že já jsem byla, vlastně já jsem nastoupila v covidu, takže já jsem byla ve škole, já nevím, tyjo, Jindřiško, jak jsme tam byli dlouho? Měsíc dva? Fyzicky? Jako fyzicky. Na začátku měsíc, ne, pak jsme měli online a pak jsme tam zase, pak jsme tam zase se vrátili. No a pak jsme tam byli jedny prázdny. A hlas, prosím tě. Fyzicky.
Já chápu, že si odešla. Proto jsem odešla. No právě. O to hledišti musí mluvit víc na hlas. No, takže já... Tak za kdo z vás bude mluvit? To ne, vy si to řeknete tady... doma. A ne, já už jsem řekl svý. Ano. Jinými slovy, prostě mladá generace, byli jste online, no. Byli jsme online a byla jsem fyzicky v té škole třeba 3 měsíce. 3x, dobře. Ne, 3 měsíce skoro každý den. No ale pak, jako, jak říkáme, dneska to došlo daleko, takže jde to i bez tý damu. Rozhodně. Jak jsme zmiňovali krásný seriál, nebo krásný, úžasný seriál, Smysl pro tumor. Ještě tam zaujal, ty jsi naučila plíst, ty jsi podobně jako pan Hanuš taková manuálně zručná. Naučila jsem se, ano, já jsem pletla, tyhle jsem přímo nepletla, ty prodává vlastně organizace Fuck Cancer, což je skvělá a moc důležitá organizace, to bych tady chtěla zmínit. A Fuck Cancer, to můžu říkat? Fuck Cancer, tady, to můžeš. Je dobře. Jo, ale ta anglicky tomu nerozumím. Ta výslovnost, Alžběto. Já nejsem divadelní herečka. No tím spíš. Fuck Cancer. Tím spíš. Tenhle ten vy jste mi nerozuměli, ale tak vy už možná vůbec. Ten sluch, nebo já nevím. Já nevím, jestli to víš, ale pan Hanuš zachraňoval takový ty starší herce a víš, že jako, jo, má rád, že k starším hercům respekt a úcta. Sranda, to normálně učí i na sranda musí, ale já si myslím, že pan Hanuš i jako uznává to, že se nemáme brát moc vážně. To především. Ano. Takže jakže to má být správně? Že humor musí být. Ano. Že se nemáme brát moc vážně. Ne, s tím jste název. Co? Já jsem to slyšel, to jsem vymyslel já. To je jeho filozofie. Dělal na tom celý život, tak mu to neber. Ano, ano, ano. Pardon. No takže ty čepice. Ty čepice, ano. Se prodávají na e-shopu Fuck Cancer, což je organizace, která vlastně šíří osvětu. Přestaňte. Šíří o světu v rámci, bavíme se o vážném tématu, důležitým, v rámci rakoviny a prodávají tam tyhle ty čepice, na kterých je vlastně taková nášivka, tam je hlavička, dostanete k tomu fixu a můžete si tam namalovat vlastní vlasy. Je to hezký. Je to hezký. To je moc hezký. A mimochodem, když... A neumím plést, ale. Já se jako, jsem udělala vždycky třeba jednu řadu a tak jako jenom, aby to vypadalo, ale nenašla jsem se v tom. Jako nejsiš manuálně zručná úplně. Jsem, ale tohle mě... Epesní kadibudka by nedopadla. Kadibudka by nedopadla, ale je, jako, byla jsem na ní, že jo? Jsem byla u vás na chlupě a musím pochválit. Jakože tady máme přímou svědkyni epesní kadibudky Hanušovej. Bylo to epesní. Ano. To není pozvánka. Rád bych ji viděl, musím říct, jako když už se takhle bavíme. Pěkná věc. Takže ale manuálně takhle ne. Chápu, já jsem někde slyšel, že ty jsi dostala, nebo jsi dozvěděla, že jsi získala roli v tomhle seriálu ve stejné době jako do seriálu 5 let? Mm-hmm. Nebo půl desetiletí, jak se to ve stejný den. Říká. To je hezký, ve stejný den 5 let. 2 seriálů. Úspěch. Ano, ano, to bylo super. Já jsem vlastně šla do České televize a měla jsem nejdřív casting na Smysl pro tumor. Tam byla přítomná vlastně Tereza Kopáčová a Filip Březina. A potom hned vlastně jsem měla mezi tím asi 10 minut a běžela jsem na casting na 5 let. Jsem měla takový den, že jsem byla v ráži. Takže zrovna vyhrála si všechny seriály. Rovnou, jsem to vzala všechno, no. A pak si se domů vracela. A pak 2 roky kolem, nic. Kolem damu a... 2 role. No nic, abyste nechtěli. No, ale... Jo, že? Ale, jo. Ale vlastně bylo to až po damu, no. Že je pravda, že jako já jsem, že spoustu lidí si třeba myslí, že jsem jako si řekla, jo, tak budu točit, tak půjdu z damu pryč, ale tak to vůbec nebylo. Já jsem odcházela z damu a neměla jsem před sebou nic. A měsíc po damu jsem šla na tyhle 2 castingy a pak se to vlastně rozjelo, že se fakt hezky navázalo. No a jelo to. Mimochodem ten seriál, co jsme tady zmiňovali, tak ten na Serial Killer získal cenu pro herečku. Mm-hmm. Roku 22, ten seriál, tam získal spoustu ocenění. To je, pokud se někdo neviděl, tak to je seriál o... jak tomu říkáte? Je to o... Znásilnění, to vím, ale to... je to, že se dívka potká po 5 letech s chlapcem, který kdysi ublížil. Popiš to. Ano, no je to vlastně seriál o
dvou pohledech, jakože, nebo se, takhle, sledujeme to vlastně z dvou perspektiv, té holky, toho kluka. Oni spolu chodili na střední školu a vlastně se potkávají po 5 letech a jí se tím připomíná nějaký zážitek, který spolu měli, který byl pro ní traumatický a vlastně se rozhodne ho s tím konfrontovat a zároveň ona píše a chce o tom napsat knihu a rozhodne se, že ho vlastně s tím bude konfrontovat a obviní ho ze znásilnění. Sympatická postava. No ty sama si říkala, že to byla pěkná mrcha. Teda. Já jsem neříkala, že byla mrcha. Já ji miluju. No i mrchu lze milovat. A... Jo, ale nebyla mrcha, jenom byla ublížená, byla traumatizovaná a byla prostě... Neuměla se s tím vypořádat, ale myslím si, že vzhledem k tomu, co se jí stalo, to dává smysl. To samozřejmě jo. A mimochodem podobnou takovou sérii, nebo postavu ještě v minisérii Guru. Uh-huh. Tam byl ten zlý, tam byl Vojta Kotek, že jo? Uh-huh. Který hrál jakéhosi guru a odháčkovával sexuálními způsoby. Taky krásná role. Taky, já mám takový hezký role. Jo, jo, jo. Je zatěžkaný. A co teprve, kdybys dodělala tu damu? No to bych byla někde v blázinci nebo v nějaký psychiatrii, podle mě. Chápu, ale mimochodem, tak tebe to asi k tomu herectví mohlo vést, ne? Skrze va pradědečka. Ano. Rošku, my tady máme fotografii pradědečka, jestli ho poznáte. To jsem dole. Já. A to je Alžbětka, ano. Jaký slávista, myslím, že nějakou. Je to slávista. Je to těžký slávista, celá rodina je těžce slávistická. Já jsem jediný Sparťan. Díky. Pata. Jak se ti to stalo? Jak se to stalo? No můj táta byl Sparťan, ale jinak vlastně všichni Slávie a já jsem prostě, jsem chodila na hokej, když jsem byla malá a nějak jsem prostě s tou Spartou víc souzněla a ta červená a bílá, to se mi nelíbí, ta kombinace moc. Pokračuj, to rozvěď. Protože je slávista? Protože ne, že dovol. A to zase nemůžu, já se na tebe koukat prababička a babička, oni to je pro ně ta slávie, pro ně srdcová záležitost, takže to je citlivý téma, abych tam nezabrušovala úplně. U těch prachařů to mají nějak povinně, ne? Je to hodně povinný, ano, ano. Ano. I David Prachař vlastně je jako velký slávista, takže no. No a pradědeček fajn. Pradědeček byl boží, jako, ale Trautenberg. Toho neměli tolik toho času, no. To chápu, a takže myslíš, že to herectví je někde po nich? Tam jsou ty geny? Já nevím, asi jo. Tak aspoň, že to herectví se povedlo, když teda ta Sparta se nepovedla. No, asi to tam někde je, ale já jsem to docela dlouho hledala. Jakože vy se nějak stýkáte? S kým? No s tohletou rodinou slavistickou. Ano? Jo. To je, no moje rodina, no. No ne, nebavíte se o fotbale. S rodinou. O fotbale se nebavíme. Jasně. Oni nevědí, komu to. Mám radši hokej. Cože? Mám radši hokej. Máš radši hokej. No ale ty, jsme mluvili o herectví a ty jsi přitom studovala původně scénickou tvorbu a grafický design. Ano, právě, že já jsem tu cestu nějakou trnitější, já jsem dlouho nevěděla, co by a studovala jsem vlastně... To ze scénické tvorby mě po třetím ročníku vyhodili. No, téma studium, že ono to není jen ta damu, jako. Já jsem studovala nejdřív scénickou tvorbu, tam mě ve třetíku přesně vyhodili, protože jsem... Mě to nebavilo, jsem tam moc nechodila a pak jsem vlastně jako vždycky jenom si došla dodělat ty neklasifikace a pak jsem jednou měla za úkol něco ušít a ušila to za mě kamarádka. Někdo se to dozvěděl a dostala se, mě vyhodili, protože jako předtím už jsem falšovala podpisy, tak už jsem nějakou podmínku. Co jsi falšovala? Falšovala jsem podpisy, ano, jsem nechodila do školy, omluvenky jsem si psala za mámu. A mámu se tam pak pozvali a ona mě zradila, prostě mě nepodržela. Zradila. A řekla prostě... Ona se k tomu tvému... Ona řekla, to není můj podpis. A říkám, máme. Jako... To nemůžeš dceři udělat. No, právě. Takže vlastně už jsem nějakouhle podmínku, pak za mě ta kamarádka ušila prostě nějakou, nevím, to už jedno. A oni mě vyhodili. Takže ve třetíku mě vyhodili, já jsem nevěděla vůbec co se sebou. Šla jsem prostě na grafický design, tam jsem odmaturovala, zkusila jsem damu poprvý, nic. Po druhý, a jo, šla jsem ještě na divadelní vědu na Fieldu, tam jsem taky nechodila. A pak jsem šla na damu a tam jsem chodila. Ale nebavilo mě to. To jsou úplně, ty jsi takový jako vzor, ano, vzor pro spoustu mladých. Ne, jako mě to nevyhovuje vlastně, ten jako studijní systém moc. A co ti tak vyhovuje? Když si tak musím po svém tak plout, jako jak cítím sama. A čím teďko tak pluješ? Čím teď tak pluju? Teď tak jako... Teď moc nepluju, no.
Jak to? Já vím, že ty jsi... Teď mám takový odpočinkový období. Ty si ráda vybíráš role, že nejdeš do všeho. Slyšel jsem, že jsi dostala řadu seriálových nabídek a všechny si hrdě nechala odplout. Ano. Není to komplikovaný pro herce? Je, je. Je to dilema, no. Jako, člověk se musí nějak uživit a zároveň tu práci miluje, chci jí dělat a... Ale zatím si to držím. Snažím se brát jenom to, co mi dává smysl a to, v čem prostě si něco nacházím a jako skrze co nějak prostě chci jako promlouvat a o čem chci promlouvat a kdo to dělá. To je pro mě strašně důležitý. Kdo to dělá, jak to dělá. Ty lidi. Mimochodem docela dobrý režisér. Teda na divadle. Herec. No, na divadle jinak. Na divadle. Já jsem se díval na tvůj profil na Actors Map, což jsou takový stránky herců a jejich agentů a tam jsou vypsané dovednosti herců. Takhle všichni herci umějí všechno v zásadě. Já vím, kam jíříš. Kam? Magie, kouzla a magie. Kouzla. Jsem se tam dala ze srandy. Já jsem taky četla hry, potřeba nikam to nedávám. Tam je... No tam není ta možnost. Tam jsou možnosti, které ty si můžeš zakliknout. To není, že se tam člověk vypíše, tam jsou možnosti. Takže tam je třeba ping-pong, prostě snowboard, jo, tanec, aby vlastně si ty lidi pak mohli vyhledávat ty herce podle toho, co umějí. No a bylo tam kouzla a magie, tak si říkám, herectví je magie. Takhle k tomu přistupuješ. No je to tak podle mě, to je něco mezi nebem a v zemí, je to po nějakých energiích a kouzla a magie, no. Jako moje agentka mi říkala, jestli to není matoucí, aby si pak nemyslela, že jsem nějaká jako čarodejnice, nebo nějaká ezo, maniačka, ale jsem si to tam nechala, to přijde dobrý. Taky ovládáte kouzla a magie? No rozhodně, jako. Jestli někdo, tak... Pan Hanuš. No a ještě tam máš něco kromě... Tak tanec, ale to jsi dělávala velmi ano, intenzivně. Ano, to jsem, já jsem tancovala 7-8 let, jsem tančila street dance. Z nějaký klučičí období. Jsem nosila DCčka. Hrála jsi si s bagrem? Nehrála jsem si s bagrem, ale hrála jsem florbal. A bavila jsem se s klukama hodně. Já jsem taky jako tátovo dítě. Já jsem byla jako i kluk malej vlastně. Až teď poslední dobou mám pocit, že... Tak, nacházíš. Mám pocit, že už víc jako jsem žena. Jak? Co? Nic, přemýšlím, jak my jsme to měli těžký, jsme měli v tom životě jasno s panem Hanušem. Já mám taky jasno v životě. Jo, jasně. No a čím si tady ještě prochází florbal? Já mám jasno. Jo, teď já ti to neberu teď. Florbal, ano. Florbal. Florbal. Street dance, a to se ještě florbal, street dance. Z čeho? Z florbalu nebo ze street? Ne, ze street dance. No jasně, to je v tom těle, tam zůstane. Já milu tanec. Ukáž něco? Ne, ježiš, ani náhodou. Absolutně ne. Tady ne, ne, to pan Hanuš už tady, já jsem ta nová generace introvertní, já nic tady nebudu. To nelze. Ne, to ne, ne. Já jsem taky introvertní. Já vím, ale já myslím, že jako... Tak vy chápete, tohle je moje první talk show, já jsem hrozně nervózní. Ale... Jako ty si ten tanec schováš do jiný. Co? Ty si ten tanec schováš do jiný talk show, jo? Ne. Ne, nikam. To já jenom doma, nebo před někým prostě, komu věřím. Jo, takhle. Ale my ti věříme. Takže bych ti nevěřila, ale... My ti věříme. Nechte mě už. Já nechci tančit. Ne. Teď ne. Ne, dobře, no to bude bez hudby, i když možná pan Hanuš by třeba zahrál rock and roll. A jedině, kdybychom si zatančili spolu. Street dance? To dáte! Jaké veselé skoky. A paní manželka by to mohla choreografovat. Ne. Neumíme to. My bychom se to na zakázku naučili. Za peníze. A to není street dance tohle? Ne. To je takový signál náš rodinej. Je váš? To je... Aha, aha. Nedělej to, Míro. Jasně, jasně, chápu. No ale bylo by to hezký vás dva vidět teda Street Dance. A ty by si přišla do Star Dance? Jo, šla bych. A nevím, jestli to není právě jako... Teď někdo řekl Ježíši Kriste. Tak introvertka tančit nechce, že jo? Ty... A to je něco jiného, když člověk mluví sám za sebe a když někde performuje. To je něco jiného. V tom tanci se cítím sebevědomě, protože tam nemusím mluvit. Tím tělem se mi vyjadřuje mnohem líp vlastně. To by šla, to by byla taková dřina, do které bych šla. To by mě bavilo. Dobře. Teda nevím, jestli by mě to bavilo.
Ale chtěla bych to zkusit. No dobře, tak bohužel tady na jiné televizi tady ta nabídka musí přijít. Ano. A co letos chystáš za filmy? Přibudeš hrát něco o alkoholicích? Jo, nemůžu, to zase nemůžu říkat. A můžeš, to je to naštěstí, žádná televize netočí. To je film Dana Svátka, Zápisník alkoholičky, ale tam jsem si střihla úplně pětiroličku, tam hraje hlavní roli Tereza Ramba, která je tam podle mě úplně jako neuvěřitelně prostě perfektní. A tam taky hraju. Ano, já bych se tam dostala. Já bych se k tomu dostala. Vy jste měl být zlatý hřeb večer a vy jste si to zkazil. Ale já jsem nevěděla, jak v tom hrajete, že? Já jsem to ještě... Dobře. Vždyť. Já se vás bojím. A kdo tam ještě hraje v tom? Miloslav Koenig tam hraje, Oscar Hess tam hraje a pak nevím už. Já jsem tam byla 2 dny a fakt to mám úplně pěti roli, to je úplně... A taky, já jsem tam byl 2x. A ví to, já si pamatuje úplně všechny. Jste hrál tatínka, ne? No, 2x. Jenom 2x? Aha. Já jsem nehrál tatínka, já jsem hrál toho... Chána. Herci vzpomínají na své role. Ono je to už asi rok. No Tchána, já jsem hrál Tchána, ano. Tereze Tchána, ano, ano. No a tak já tam jsem fakt jako tak naskok a vlastně mě nic nečeká. Nic mě nečeká. Možná jeden celovečerní film, ale ten teďka čeká vlastně na podporu, jestli bude jako podpořený fondem a jestli se bude vyvíjet a jestli se bude dít. Takže to je jediná věc. A jinak nic. Takže teď budeš tak jako... Plout. No, možná půjdu do kavárny zase pracovat třeba. A to je hezký, ne? No je. Je. Jsem koukal, jsem šel kolem Damu a tam v kavárnách hledal. No. Vidíš, no, zkus to, něco se nabídne. Tam ne, no, tam nemůžu. Ne? Ne. Tak naproti někam do kavárny. Ale radši to, myslím, že by to bylo lepší. No, ale jinak to je super práce, mě to strašně bavilo. Ono to je hrozně příjemné to kombinovat s tou hereckou prací, protože člověk prostě jako je nějak emočně vypjatý v tom herectví a najednou jenom dělá kávu. To je příjemný. Jo. Radši budu, když budeš hrát. Já ti děkuji. Alžběta Malá! Thank you.